Je tady ochutnávka té luxusní bomboniéry, jak jsem vám ukazovala z pekařství Vila. Právě zaujalo, že to není klasická bomboniéra, ale že je tam nějaký sušenkový těsto nebo nějaký podobný, uvidíme, až to ochutnáme, a různý náplně. Vypadá to absolutně nádherně. A já ochutnám třeba tohle srdíčko. Všechno je to ručně dělaný, jo. Tak... tak co myslíte podle mého výrazu? Těsto je jako na vánoční cukroví. Úplně se dosejpá na jazyku. To je ta náplň čokoládová. Zkusíme nějakou tmavou. Lidi, to je pecka. Já to celý sežeru. Je krása. A já mám co dělat, abych to celý nesnědla. To je tak strašně dobrý. Zavírám, zavírám, jinak to celý sežeru. Ježiš, to je dobrý, to je dobrý. To je pecka.